No. Jo? Tak já mám Česká republika, Pavel Herák. Pavle, pojď k nám, jsme rádi, že máme. Česká republika a Jiří Hejtmánek, tleskáme. Stejně tak Pepíno Jirásek, ahoj. Ano, Michal Koňařík taky za Českou republiku. Jaroslav Kouch, Česko, ahoj Jardo. Ano, další, kdo přichází, Česká republika, Václav Košárek. A Igor Kuča. Ze Slovenska nám přijel udělat radost Miro Paluška. Je tu Petr Polák z Česka, Petře, ahoj. Za Německo přichází reprezentovat Mandy Quans. Dobře řeže i Martin Řezníček. Martine, ahoj. Za Českou republiku a free carving je tady Radek Svoboda. Stejně tak Petr Štýs, Petře je nám ctí. Slovensko reprezentuje Laci Tasky, vítej. A další žena z Česka, Agáta Valalíková. Agáto, ahoj. Za Českou republiku přichází Martin Zítka. Stejně tak Jan Paluščány. A tohle jsou všechno, co jsou tady. Pojďme si představit Speed Carvery. Jako první z Německa přichází Silvia Icen. A zůstaneme v Německu. Enrico Kletke, halo. Za Českou republiku a Speed Carving přichází Petr Krejcar. Petře, ahoj, už jsme se viděli. Magda Malá, Česko, taky jsme se viděli. Za Českou republiku Roman Mikuš. Romane, ahoj, jsme rádi. Andrej Mirončuk, Polsko. Máme ho tady, dámy a pánové, nesmí chybět dvojnásobný mistr světa a samozřejmě náš hostitel, bez něj bychom to nedali dohromady. Péťo, přijde kdo? Radek Smejka! Radek Smejka, velký potlesk pro taky něj. ředitel Petr Petře, pojď k nám taky! Pojďte oba kluci, Radek s Petrem, ti stojí za největším řezbářským festivalem v Česku Echo Wood Carvingem. Tentokrát Cup 2026, kluci, jsem ráda, že jste tady. Jak se vám to zatím líbí? Je to skvělý, máme radost, že jste tady všichni, protože to je základ pro to. Letos je druhý ročník, no a samozřejmě myslíš, že můžeš slíbit a můžeš už pomýšlet třeba na příští rok, že by mohl být i třetí ročník. Jak to vidíš ty? Tak já mám radostnou zprávu pro vás, pro všechny a i pro nás, pro Ornava, titulárním partnerem i pro rok 2027. Děkujeme! Těšíme se, Díky moc, díky moc, budeme se těšit. Tak, pánové, Abyste pojďte se postavili, posadili, pojďte blíž. Musíte jít hlavně hodně k sobě. Menší dopředu, větší dozadu. Tak a za chviličku, přátelé, vás čeká jedna taková legrace, která tady vznikla a vznikne a myslím si, že opět bude se na co koukat. Foťte to, sdílejte na sítě, ať je Echo Wood Carving Cup 2026 hodně vidět, to my chceme. A zatleskejte všem carverům, prosím, úsměv. Máme a myslím si, že opět bude na co koukat. Takže děkujeme. Thank you so much. Ještě jednou tleskáme, ať je Wood Carving Cup, Echo Wood Carving Cup roku 2026. Počasí vyšlo skvěle, a takže teď jenom ořezáváme rohy, takhle jsme to s Pájou dělali taky, když jsme si zkoušeli naši první sobotu. A pěkně to lítá. Buďte na sebe prosím opatrní, možná děti i kousek dál, protože teď jsem viděla jeden kus odlítnout. Tak si hodná slečno, protože přeci jenom mám... Ale těším se na to. Pánové, jste v půlce, 2,5 minuty do konce. Mě překvapila firma Unipa, jak z toho kartonu opravdu vyrobila tohle, protože já jsem myslela, že to bude mít mezery, ale dá se říct, že to je opravdu perfektně připravený na tu řezbu. Takže skvělý. 2 minuty ještě kluci máte a potom se prostřídáte se svým kolegou z týmu. A vidíte, jak to lítá. Romane. Romane. Ale vy prosím nic neříkejte nahlas, aby nás neslyšeli vzadu za plentou. Teď už možná tušíme, co by to mohlo být.
45 sekund a vzadu připravení druhý členové týmu, kteří i hned vystřídají svoje stájové kolegy. Říkám, oni to musí poznat. Tak už to Takže snad pojďme. poznali. Tak, koukněte se na to. Enrico Petr Krejcar. a Enrico Kletke. Tak, připravíme se. Teď co, když to nepozná, no tak to je zajímavý. No, Dobře. musí to poznat. 3, 2, 1, let's go! Jdeme na to! and dusty roads and lead us home to the life we chose with the sun.